Ahoj, nazdar, čau, mám radost, že jste on a vítám vás u prvního dílu úplně nového podcastu, který se jmenuje On Off by Samsung. Jmenuji se Lukáš Jílík a tenhle podcast bude o technologiích a o novinkách právě ze světa technologií a vždycky tady budu mít nějakého senzačního hosta a mám ho tady i dneska. Tenhle podcast určitě posloucháte v nějaký vaší oblíbený podcastový apce, tak ho v něm poslouchejte dál, dejte si odběr, abyste nás nezmeškali, protože vždycky to bude stát za to. A kdybyste do té doby byli třeba nedočkaví, tak se můžete poslechnout, ale můžete ji i vidět na YouTube. Slovenskou verzi tohohle podcastu jmenuje se úplně stejně On Off by Samsung, moderuje to Saifa a má taky skvělý hosty, jakož dneska mám i já. Se mnou je tady Martin Carev, ahoj. Ahoj, Lukáši, tak, díky za pozvání. Martin Carev, hele, mám takovýhle výčet tvé činnosti. YouTuber, influencer, vlogger, travel blogger. Co to všechno znamená? Ty jo, to mě se neptej. No právě tebe se musím zeptat. Tak počkej, jak to začínalo, byl tam YouTuber. Tak YouTuber je asi člověk, který se živí tím, že natáčí obsah na YouTube, bych řekl. A seš YouTuber, až když se tím živíš, nebo ne? To jako asi není nějaká úplně přesná obecná definice, ale já si myslím, že taky když člověk si chodí zakopat fotbal někam na hřiště, tak není nutně fotbalista, takže takhle to vnímám já. Proto tam je pro mě důležitý to, jestli se tím člověk živí, asi u té mojí osobní definice. Potom influencer, to je obecně člověk, který si živí sociálníma sítěma, takže to může být YouTube, ale Instagram a další sociální sítě. Dál tam byl, myslím, travel blogger. Nebo vlogger, ty jsi spíš vlogger. Tak v mém případě asi spíš vlogger, protože já žádný blog nepíšu. Tak to je člověk, který cestuje a vlastně z toho vytváří nějaký obsah a taky ho dává na ty sociální sítě. A konkrétně to slovo vloger, tak to většinou označuje člověka, který natáčí nějaký videa ze svého života. Často teda to můžou být i cestovní videa a obvykle dává na YouTube. No, a co přesně pro tebe ty pojmy znamenají? Víš, jako být YouTuber, být vloger. No... Pro jako mě nese to nějakou odpovědnost? Odpovědnost to určitě nese. Jako jakmile má člověk nějaký publikum na sociálních sítích, tak si myslím, že tu odpovědnost má a měl by se snažit na ty lidi mít nějaký dobrý vliv. Zeptám se ještě líp, mě je 40, tobě je kolik? Mě je 22. Setkal jsi se někdy s něčím jako takovým, a třeba ne úplně chtěným despektem, jakože ti někdo řekl třeba z mý generace, YouTuber, co to je? Jo, se s tím 100% někdy. Procentně, obzvlášť když jsem začínal, tak já vlastně YouTube dělám už od 15, takže už 7 let. Takže obzvlášť když jsem začínal, tak lidi se na to koukali s hodně velkým despektem. Něco asi jako se třeba koukali lidi zpátky, rok zpátky, nebo vlastně možná i dneska se ještě koukají na TikTokery, že je to prostě hloupá zábava pro mladý, tak podobně, když si viděli i YouTubery. Pak vlastně lidi poznali, že to nemusí být jenom, že to nemusí být jenom úplný kraviny, ale že se tam může člověk třeba i něco zajímavého dozvědět. Tak v dnešní době už je ten stav trošku lepší, jako už se na to lidi nekoukají jako s takovým despektem určitě. A všechno to, co jsem jmenoval, YouTuber, vloger, influencer, mimochodem všechno jsou to cizí slova, protože vlastně to je vlastně jako docela nová záležitost. No ty jo. To děláš 7 let, tak vlastně, kdy jsou u nás první YouTubeři? No, myslím si, že by to mohlo být tak 10-12 let zpátky. Jako, nejsem si jistý, možná, že to bylo i dřív, ale jeden z prvních YouTuberů nás byl, myslím, Minecrafták, to byl vlastně takový pán, který hrál prostě tu počítačovou hru Minecraft, že jo, a to už je jako hodně, hodně dávno, no. Takže nějak tak, vlastně, já když jsem se narodil, tak moje povolání neexistovalo, no. OK, povolání, co teda znamená, nebo co obnáší tvoje povolání? Asi se nějak umět napojit na lidi skrz ty sociální sítě. Já tomu rád říkám, že se s nima snažím být takový kamarád přes obrazovku. A potom vlastně to umět i nějak zmonetizovat, no, tohle to, co člověk dělá. To znamená mít to publikum pokud možno velký, aby člověk oslovil nějaký značky, aby mohl mít spolupráce a tak dále. Takže to, když jsme začali natáčet tenhle dnešní díl, první díl On Off by Samsung, tak ty ses mě zeptal a ty se taky věnuješ soušlu, takže to je přesně to, co vlastně říkáš, že se věnuješ soušlu. V podstatě no, v podstatě. Když se člověk věnuje soušlu, tak to pro mě znamená to, že se tím nějakým způsobem živí a tak no. Jak se k tomu člověk dostane, protože dneska já docela často za normální situace obrážím české školy a když se ptám dětí, co chtějí být, tak samozřejmě chtějí být buď YouTubery, dneska TikTokery, jo? Strašně moc častá odpověď. Někdo je ještě upřímnější a řekne rovnou, chci být slavný, třeba moje dcera. Mě je úplně jedno, co budu dělat, chci být slavná. Tak co pro to všechno člověk musí udělat?
A víš, to je sranda, že to říkáš o své dcerce. Já jsem to měl jako malej hrozně podobně. Já jsem vlastně hrozně chtěl být vždycky slavný. Mě vždycky bavilo koukat se třeba na videa z Červeného koberce jako Harryho Pottera. Jak tam ty lidi mají tolik pozornosti a tak. A myslel jsem si, že to, že budu strašně šťastný, až budu slavný a tak. Což samozřejmě potom člověk zjistí, že to má svoje pro a proti. A jak dlouho ti trvalo si tohle přiznat? Tak dejme tomu po prvním roce, co jsem začal natáčet, tak to jsem měl nějakých asi 100 000 odběratelů, tak to už mě tak jako lidi začali trošku znát. Ale samozřejmě, když to nejdřív přijde, tak je to takový vzrušující, je to něco nového, je to zábavný a tak. Ale potom člověk pozná to, že se mu můžou vlastně i lidi, který vůbec jako svým způsobem nezná, který o něm vidějí relativně docela málo, protože přece mě lidi znají jenom skrz sociální sítě, jako kolik to může být, že 10% člověka tam reálně vidí. Jak vlastně spousta lidí, který člověka až tak dobře neznají, si na něj můžou udělat nějaký názor, můžou mu nějakým způsobem i kecat do života a tak, takže jako může to mít určitě i svoje negativní stránky, ale myslím si, že už jsem se s tím naučil nějak pracovat a i se svým publikem mám už vytvořený takový fakt dobrý vztah. Hmm. No a zpětně, kdyby ses na to podíval, tak je to víc slavný přesně tak, jak jsi to představoval? Ne, to určitě ne. Já jsem si myslel, že když je člověk slavný, tak vyjde z domu na ulici, jako lidi mu tleskají a on se tak prochází a není jako starostí v životě a jako vůbec to tak není. No. Slyšel jsem jeden citát, že celebrity jsou lidé, kteří chtějí být celý život slavní jenom proto, aby si potom nasadili černý brýle a nikdo je nepoznal. Tak to podle mě o tom hodně vypovídá. Jasně, takže pak trošku litujou toho, že vůbec chtěli být slavný. Podle mě člověk neví, do čeho jde, no. Já jsem herec a tak jako víš, když jsme studovali, tak se tak mezi náma říkalo, že holky chtějí být herečkama proto, aby byli slavný a kluci proto, aby na to mohli balit holky. Ale jenom, že se to nikdo nedokáže přiznat a teď je jenom otázkou, kdy to jako člověk zjistí. Tak no. Že jo, vy jste pro nás, vlastně pro všechny, nová generace, proto říkám, to je nová záležitost, že jo, takže my třeba čtyřicátníci říkáme, a co to teda jako je, co teda vlastně umíte, ale protože my to vlastně nevíme, dost možná to nevíte ani vy, protože vy jste taková ta první generace, která to objevila, já nevím, ve světě, asi předpokládám, že ta inspirace přišla. Jo, to je ono, no my se na to snažíme taky tak nějak přijít vlastně, čím to, že některý člověk to zvládne, že má tolik odběratelů a tolik lidí zajímá a některý ne, to asi o štěstí taky hodně se myslím. Hmm. Ty máš dneska kolik odběratelů na YouTube? Na YouTube nějakých 560 tisíc. No a můžu se rovnou dostat k tvým posledním videím, už jsou vlastně dvě, mám pocit, že jsou trošku jakoby jiný, že přišly i po čase, řekli jsme k tomu něco. To jsou, no, já jsem vlastně posledního půl roku nic moc nevydal, respektive před 4 měsícema jsem vydal video s Aničkou Šulcovou, to byl asi poslední. A potom jsem vlastně tak nějak přemýšlel, protože měl jsem ten problém, že vždycky jsem točil určitý formát videí, byly to vždycky takový prostě vtipný, legrácky většinou s kámošema nebo na nějaký vtipný téma, a nebo cestovní videa. A s tím, jak vlastně jsem pomalu dospíval, teďka už je mi teda 22, tak už se mi nechtělo úplně dělat ty samý kraviny, na kterých jsem začínal a který lidi sledovali, když mi bylo 15. Na druhou stranu tam byl ten problém, že jako tyhle videa jsou ten důvod, proč mě lidi vlastně začali sledovat, že? Takže jsem vlastně tak nějak si nebyl jistý vlastně, jakým směrem ten kanál směřovat, ale nakonec jsem dospěl k závěru, že když jsem dospěl já, tak je velká šance, že dospěl se mnou i to publikum a že věci, které pro mě jsou teďka v životě důležité, jakože už jsou jiný, by mohly být důležitý i pro ně. A tak jsem se rozhodl vzít to tímhletím směrem a musím říct, že jako jsou na to fakt fajn ohlasy, lidi mi píšou hodně soukromý zprávy, jak prostě se potýkají s něčím podobným a že vlastně často nevědí, jak verbalizovat, jak popsat to, co se v jejich životě děje a já jim to tak nějak vlastně pomáhám pochopit přes ty videa, takže jako je to fakt fajn pocit. On Off bude podcast o technologiích, už jsem to i zmínil, taky jsem na sebe prásknul, že je 40, takže ne, že bych měl nějak daleko, ale jsem docela rád, že se v těch dílech něco dozvím. Co ty a technologie? Ty už jako influencer máš často možnost něco testovat, přijít jako s technologiemi víc do styku. Co si o to myslíš? Vůbec technologie a technologický pokrok. Sleduješ to rád? Myslím si, že technologie jsou super, je podle mě neuvěřitelný, jaký v tom lidstvo dělá pokrok. Ale přijde mi, že třeba, co se právě mobilních telefonů týče, že lidstvo narazilo na nějakou zeď. Mně přijde, že ty telefony dospěly do určitého tvaru, do určité podoby a za posledních x let mi přijde, že tam nejsou nějaký úplně razantní inovace. Takže mně se právě líbí, když značky jako právě třeba Samsung, že Samsung prostě udělal ohebný telefon, nevím, že je fakt mega cool. Chtěl bych, aby se jako třeba ohledně telefonu ještě víc inovoval. Myslím si, že je tam na to prostor.
Jak je pravda, že byly roky, kdy ty inovace šly strašně nahoru. To jsem i já zaznamenal. OK. Hele, cestování. Já jsem říkal travel, vlogger, prostě cestovatel. Seš cestovatel? Asi už to tak bude. No, dneska covid, to je asi po cestách, co? No, letos to nebylo nic moc, no. Byl jsem na pár cestách. Teď jsem se vrátil vlastně před asi měsícem z Portugalska ze surfu, tak to bylo super. A uvidíme, no, myslím si, že teďka do konce roku už se mi asi někam vyrazit nepodaří, tak uvidíme, jestli třeba příští rok začátkem to už bude trošku volnější, nebo jak to bude, no. Kdyby byl rok, teď nechci říkat úplně normální, ale jo, já myslím, že každý pochopí, když řeknu úplně normální, kolik by si třeba měl cest za ten rok? Ty jo, tak to nevím. Možná tak 10 třeba. Fakt? Ne. No asi jo. Možná ještě víc, akorát já častokrát takoby nepočítám, když jdu třeba na víkend někam jako jenom po Evropě do města nebo tak, jako se mrknout. Ale většinou je to takových, jako myslím si, že každý měsíc určitě jsem vždycky někam vyrazil, no, za ten rok. Kdy tě napadlo z toho točit ty videa? Já vlastně... Jako cestoval jsi i předtím? No určitě ne tolik. Jako s rodičema jsme jeli jednou za rok do Chorvatska, jako taková klasika. Jako nic asi... Vzpomínám do dneška. Přesně. Nic asi většího to nebylo, ale s tím, jak jsem začal dělat YouTube a jak jsem si vlastně s ním i po roce začal už vydělávat vlastní peníze, tak jsem na to najednou měl prostředky, na to, že bych se mohl sám jít někam podívat. A vlastně hodně mě v tom ovlivnili taky jiný influenceři, protože já jsem sledoval hodně cestovatelů z Ameriky, který prostě... Klidně nám dej pár jmén, ať víme. Třeba Jay Alvarez nebo Jerome Jer, takový dva, který si takhle vybavím, že jsem je tenkrát sledoval. A oni byli mladí, bylo jim přesně třeba 19, 18 a cestovali po celém světě. Já jsem si říkal, to jako jde? Jakože mě to vlastně hrozně ovlivnilo v tom ten Instagram, že do té doby jsem si nedokázal představit, že by člověk v takhle malém věku, mladém věku mohl mít tak zajímavý život. Aha. A tak jsem si vlastně řekl, OK, takže když já vlastně se takhle začnu profilovat tak jako oni jako cestovatele a budu z toho dělat ten obsah, tak se mě potom s tím lidi budou i spojovat a je dost velká šance, že bych se tím i mohl živit, tím cestováním. Takže potom jsem vlastně všechno, co jsem vydělal, jsem začal dávat do cest, že jsem vždycky, nevím, ušetřil 30 tisíc z YouTube a pak jsem letěl do Hongkongu, ušetřil jsem dalších 30 tisíc, letěl jsem někam, tam. A pak už, jak jsem se vyprofiloval jako cestovatel, měl jsem z toho zajímavý obsah, tak už jsem vlastně se dostával i do zisku z těch cest. Jo. Tak jak moc ti to jíka chybí? Jako dá se. Jako ten covid, sice samozřejmě není to nic příjemného, mrzí mě, že jako to, se to určitě dotkne životů spousta lidí, na druhou stranu mi přijde, že se všechno tak sklidnilo. Já jsem měl jako čas konečně mi přijde se zastavit, jako zaměřit se trošku na sebe, přesně dospět k tomu, kam chci směřovat svůj kanál, třeba to by se podle mě nestalo nebýt covidu. A jako já si snad nepamatuju, když jsem zažil jako v Praze takový klid, snad jako ten ani vo Vánocích není takový klid, jako je teďka během korony podle mě. Takže... Je až mrazivej. Víš, že na jaře to bylo takový to, viděli jsme světlo na konci tunelu a těšili jsme se a taky to tak dopadlo. Ale teďka je to mírně, my samozřejmě natáčíme v době, která je už jako hodně hustá a doby, jak to dál bude. Tak kdyby to teď šlo, kam by si vyrazil? Jižní Amerika určitě. Doufám, že se mi to možná podaří na začátku roku, pokud nás nedají všechny země na blacklist, protože v Jižní Americe jsem byl vlastně jenom v Brazílii a je to jeden kontinent, který mám vlastně hrozně málo procestovaný, takže bych se tam chtěl podívat do nějakých zemí, třeba do Ekvádoru, Argentiny. Máš tam vysloveně vysněný nějaký místa? Jako třeba ten Ekvádor, tam je prý úplně nádherná příroda, jsou tam taky super vlny na surfa. Potom v Argentině třeba Patagonie, tam jsou nádherné hory. V Ekvádoru nějaká ta sopka strašně slavná. A teď doufám, že to já nespletu, protože já tam nikdy nebyl, jenom jsem o tom čet. Jo, taky jsem něco takového slyšel, ale přesně taky. Nejsem si jistý, takže radši nebudu plácat. Jo, a chtěl bych vědět třeba v Peru Machu Picchu a jasně. Tam prostě spoustu krásných míst v Jižní Americe. To jo. Tak budu se těšit, že to někdy uvidím na tom videu. Snad se poštěstí, no uvidíme, jak to všechno bude. No a dá se třeba cestovat, já nevím, teďka přes Instagram. Jak to myslíš? No tak jako, že se koukáš, jako je. Nevím, jako víš. Jako asi prostě jo, ale. Online. Asi to není úplně ono, no. Není. Přece jen, když člověk vidí ty místa přes obrazovku, tak jenom si porovnej, když třeba někam přiletíš, kolik věcí člověk najednou vidí a jak to místo opravdu pozná jenom během té první jízdy taxíkem na hotel. Mm-hmm. Já myslím, že prostě najednou prostě fakt vidíš, jak to místo vypadá. To je třeba jeden z mých oblíbených momentů vždycky, když člověk přiletí na to místo a poprvé jako jede tím městem třeba nebo tou zemí. Však to taky ve videích máš. Protože jako ten první dojem mi přijde, že dělá hrozně moc a
A jak říkám, no, jako ta obrazovka to nemůže nahradit, bohužel. A když už jsem zmínil cestování přes Instagram, protože to se děje i u nás v Česku, vnímáš třeba místa, který, ze kterých Instagram udělal jako vysloveně ikonický místa, může to třeba zničit? Jako vůbec cestování, ty místa samotný, rozumíš, já nevím. Letos prostě byla karanténa, nikdo moc nikam nemohl vyjet a vyhlídka má i na Vltavě, prostě se stala nejvíc jako místem, kde si každý musel udělat fotku. Jak se na tohle díváš? Protože jsou lidi, kteří jsou zatvrzelí v tom, že tohle je prostě hrozný a teď jsou tady všude obaly od Instaxu, jo? Prostě oni nám to tady zničí, musíme to zavřít, regulovat, což se konec konců na vyhlídce má i fakt stalo. Jako má to dvě stránky, no, přece je nás skoro 8 miliard, takže už se nedá moc vyhnout tomu, že prostě nějaký pěkný místo nebude zaplněný lidma. Na druhou stranu samozřejmě záleží na tom, jak se lidi chovají, no, a určitě by neměli na těch místech dělat nepořádek a měli by se chovat slušně. OK. Ty už jsi zmínil cestu z letiště, jak je to pro tebe důležitý. Jak vlastně cestuješ? Jseš takový jako ten backpacker, ten batuškář, nebo kufřík a pěkně, nebo vyvinulo se tohle u tebe taky? Víš co, většinou je to letadlo a kufr, no, protože já většinou těch cest mám, jelikož musím prostě v Česku být kvůli svojí práci určitou porci roku, tak si nemůžu jen tak dovolit, že bych třeba někam odletěl na, když občas taky dělám, jednou třeba za pár let, ale většinou nemůžu odletět na nějakou fakt delší dobu, kde bych jako mohl přesně chodit po horách a opravdu si dávat na čas, takže většinou se potřebuji rychle přemysťovat z místa na místo, takže většinou lítám, ale ohledně baťuškářství, tak třeba loni jsem šel Camino de Santiago, to je vlastně ta svatojakubská cesta, šel jsem to z Porta, takže to bylo nějakých 300 km pěšky, tak to jsem byl takový baťuškář a to bylo super. Tak tam by si snad s kufrem ani nemohl. No ale podle mě by byly i tací. Jo, fakt? Na jedné té etapě té cesty jsem byl tak hrozně ošklivý den, prostě pršelo strašný, úplně jsme všichni trpěli, co jsme tam šli. Pak jsme došli tam do nějaký hospody asi v půlce dne a nějaký dvě Američanky si tam pak zavolali taxíka, že dojedou jako na to další místo, že už jako mají jako odpracováno za ten den, těch 5 kilometrů nebo kolik ušli a tak už si jako dojedou taxíkem a zaspolují to. Takže některý lidi to dělají takhle, no. Já se musím zeptat, co ty a jídlo a poznáváš skrze jídlo třeba jako i, já nevím, procestoval si strašně moc zemí, což je neskutečně moc jako národních kuchyní. Baví tě to vůbec? Jo, rozhodně, já miluji jídlo, jako jídlo je úplně můj život. Jestli je jeden důvod, proč bych chtěl být bohatý, až budu dospělý, tak je to, abych prostě mohl jíst, co chci. Já fakt jako prostě jídlo je pro mě úplně všechno. A jo, snažím se, když někam lítám, určitě ochutnávat místní kuchyně a to, co mi tam můžou jako připravit. Největší problém jsem měl asi v Indii, protože tam jako tam řekneš, že nechceš něco pálivý a je to to nejpálivější jídlo, který si kdy v životě jedl. Oni to tam neznají prostě, že něco nemůže pálit. To, jako, a tím to vysvětlíš sebe víc, a tím opravdu řekneš doslova, nechci tam jedinou špetku chili, nechci tam ani kousek chili, nic, tak to stejně ti prostě upadne pusa. Tak tam jsem třeba s tím měl trošku problém. Na druhou stranu, teď, když si dám nějaký indický jídlo nebo třeba nějaký pálivý jídlo, tak se mi tím vybaví ty vzpomínky a je to taková hezká nostalgie ve finále. Tak počkej, v Jižní Americe. Jo? Tam je to ještě horší? Není, ale je to tam, ale už od Mexika dolů. Jako. Tak říká se, že v Mexiku se i do kojenců dává jako Chile, takže oni jedou. To bude veselý, ale ještě třeba na Bali si pamatuju, že jsme pili to kafe z Cibetek. Jak to jima projde a pak vlastně se z toho dělá káva, no tak to bylo třeba taky zajímavé. Jasný. Hele, vnímáš se jako digitální nomád? No asi jo. Jo? Respektive máš tam možná nějakou definici toho slova, já si úplně nejsem. Lidi, co prostě pracují na dálku, co nejsou nějak ukotvený, že prostě... Tak to určitě no. I jako jeden pro mě jedno z největších pozitiv toho, co dělám, je ta svoboda právě. Že teda pokud zrovna se nedějou nějaký akce, na kterých musím být, což teďka během korony jich zase tolik není, anebo nějaký vysloveně důležitý schůzky, kvůli kterým bych musel být v Česku, tak vlastně mám fakt svobodu být kde chci, což je myslím si úplně úžasný. Teď se nám navíc, a to je jedno z pozitiv, ukazuje, že vlastně všechno se dá vyřešit. Jo, přesně tak. Bezkontaktně a zároveň co nejvíc kontaktně. Přesně, tak to jenom jde. Hele, co technika na cestách? Jak seš na tom, když se balíš na nějakou cestu, tady už jsi zmínil spoustu neskutečných zemí, tak předpokládám, že nějakou techniku si sebou balíš, co je pro tebe naprosto nezbytný.
Nezbytný určitě foťák, kamera, se kterou fotím a točím. Potom si většinou beru na tu kameru mikrofon, beru si drona, abych měl zajímavý záběry, a pokud je to někde, kde vím, že bude voda, tak si beru i GoPro, abych měl mohl mít záběry z vody. Většinou jsou to asi tyhle ty čtyři věci, občas si vezmu i malý cestovní stativ, ale stejně ve finále 90% všech fotek třeba na mém Instagramu je focených mobilem. Že to je nejsnažší, člověk ho prostě vytáhne, cvak a je hotovo, takže většinou to tak prostě. A to máš super fotky. Jo, tak děkuju. Děkuju ty taky. No ne, děkuju, ale to bylo podle mě od tebe jenom zdvořilostní. Ne, máš pěkný fotky. Krásný fotky jídla máš. OK. Hele, kdyby jsi pak ale měl, nebo kdyby jsi stál před rozhodnutím, že si můžeš vzít jenom jednu věc, tak to bude co? No, tak jako, jestli jedinou věc z toho všeho, co jsem měl, tak určitě ten mobil, no. Jako bez mobilu bych se neobešel. Prostě v tom máš úplně všechny informace hnedka po ruce. Mm. Jako, no určitě bych se obešel bez všeho, ale bez mobilu ne. Představujeme vám Samsung Galaxy S20 FE. Mobil pro mladé tvůrce a dobrodruhy, který je výkonný, odolný a zároveň krásný. Vybírat můžete ze šestice atraktivních barev, jenž zdobí tělo, v něhož nitru se ukrývá trojnásobný fotoobjektiv profesionální třídy. Díky tomu budou vaše fotografie a videa dechberoucí. Velká kapacita baterie a odolnost proti vodě a prachu z něj dělají parťáka pro každý výlet, pro každý den. Galaxy S20 FE je zkrátka telefon, se kterým můžete dělat vše, co máte rádi. Já jsem tady představoval odolný telefon. Co ty, stalo se ti někdy něco, že si třeba utopil telefon? Jo, hele, mě telefony padají nonstop. Ale teda musím říct, že mobil, co mám teďka od Samsungu, S20 Ultra, tak to je jako to je bytelný telefon. Já ti řeknu, mě spadne ten telefon fakt třeba třikrát denně. Jako až tak jsem na to levej, extrémně. Třikrát denně mi prostě spadne, a víš to, dlaždičky prostě, šutry, tohle všechno. A ten telefon, jako záda má trošku poškrábaný, ale je v celku. A displej není ani prasklej, nechápu. Jako třeba já teďka jsem fakt nejvíc spokojený, protože už bych měl třeba 3 opravy na tom telefonu dávno, kdyby to bylo něco jiného. Hmm. Stalo se ti, já nevím, někdy něco ještě horšího, že tě třeba okradli? Že ne, ale nikdy mě neukradli. To, když jsme byli v Riu, tak tam mi chtěl jeden týpek ukrást kokos. Takový kokos, víš, oni dávají na ulici s brčkem, aha, a můžeš z něho pít. A přišel za mnou s kamarádem prostě nějaký černoch tam někde v centru, jako nikdo tam moc nazve, to takový divný, a prostě ať mu dáme ten kokos. Tak já jsem řekl, že ne, že to můj kokos, že mu ho dát nebudu. Když tam to teďka zpětně koukám, tak to bylo asi docela hloupý, že mě mohl jako pobudat kvůli tomu kokosu, ale ubránil jsem ho. Ty. Ale telefon ne. Telefon, musím říct, že kromě těch pádů docela dobrý. Hmm. Mám teďka takovou sérii technických dotazů. Mm-hmm. Když máš veškerou svoji techniku, nejenom samozřejmě mobil, ale všechno to, co jsi jmenoval, jak dobíš na cestách? Protože pár tvých videí je docela akčních. Teď mluvím třeba o Kapském městě, kterým si mě dost naštval. Tak to mě mrzí. Ta party u toho bazénu. No, to dobře. Super, no. Tak jak dobíš? Jak dobíjím? No, celou tu techniku. Jo. Když seš třem, já nevím, jako sebe, to mi nepopisuje. V Kapském městě je mi jasný, že tam si moc nedobíjel. Hele, prostě je to hodně kabelů, mm-hmm, ale bereš s sebou všechny nabíječky ke všemu a většinou po celém dni to hodíš přes noc do prodlužovačky. I prodlužovačku si sebou většinou beru, že většinou nahotujeme. No a přes noc to nabiješ a druhý den vrátíš baterky do foťáku, vezmeš mobil a jdeš. Se všema těma zeměma, co jsi jmenoval, to musí být i docela dost redukcí, ne? Jo, já mám jednu takovou, která má všechny ty redukce všechno, na jako každou jo, zemi, takže, jo. Takže to neřeším naštěstí. Co videa, jakým způsobem je třídíš, uchováváš, máš nějaký disk sebou na to? No já, mně se vejde vždycky všechno do kompu, takže vždycky taky na konci dne, prostě všechno, co jsem z toho dne zaznamenal, vyfotil a tak dále, tak přetáhnu do kompu, abych věděl, že o to nepřijdu. A jak moc rychle třeba musíš s tím materiálem ven? Jo, já třeba když píšu o jídle, tak jsem schopný si pamatovat něco i po měsíci. Mm-hmm. A jak moc máš potřebu to jako ze sebe hrozně rychle předat? Nebo si umíš dopřát třeba, já nevím, 14 dnů? Tenhle problém asi nikdy úplně nemám, protože když už jde o ty videa, tak v těch videích vlastně zaznamenávám tu akci. Popisuju to, co se aktuálně děje, takže tam si nic moc pamatovat nemusím, tam je to prostě zaznamenaný. A když nahrávám fotky na Instagram, tak ty většinou nahrávám třeba ten samý den, takže
Že si v sobě cítíš nějaký jako ten přetlak, to nadšení. Teď jo, to zmínil jsem Kapské město, jako, ale to musí ven. To jo, ale třeba jsem to měl hodně, když jsem byl na Coachelle, to je festival v Americe hudební, a tam, když jsem třeba potkal se s nějakým zpěvákem nebo zpěvačkou, tak jsem z toho měl nadšený, že s ním mám fotku, tak na to jsem se třeba vždycky fakt těšil, až to nahraju. He, teď je hrozně trendy analog, jo, aspoň na takových těch profilech, na Instači, uměleckých profilech, tak co to je analog? Vůbec. Upřímně vůbec. Je to cool, myslím si, že je to fajn, ale na druhou stranu do určitý míry samozřejmě nikdy to není úplně ono, ale věřím, že do určitý míry se dá vždycky ten analogový efekt dohnat v těch postprodukčních programech, takže pro mě, než abych si sebou tahal další kus techniky, je to asi zbytečný. Hmm. A instantní snímky, jakože Polaroid, Instax. Víš co? Já bych to rád fotil. Hrozně se mi to líbí. Líbí se mi mít vlastně zhmotněnou tu vzpomínku. Aha. Ale já myslím, že to je hlavní důvod, proč to lidi dělají. Jako líbí se mi to, ale jsem línej. A vždycky jsem línej sebou jako ten Instax někam tahat, když se něco děje. A takže vždycky všechno stejně fotím na mobil. No. Takže všeobecně seš ty, který radši jde po tom ulehčení práce a vůbec... To jsem já úplně od jak živa. Jsem vždycky hledal radši snažší cestu, jak něco dělat, než nějakou těžkou dřinu. A to jsou tady technologie. Hmm. Takže ty nám s tím docela pomáhají, no. A sleduješ jako hodně, jako co se děje jako ve světě technologií a vůbec nový modely? Respektive já mám jeden oblíbený YouTube kanál MKBHD Marcus Brownlee a ten vlastně je mým hlavním zdrojem informací ohledně všeho, co se technologií týče. Takže vždycky koukám na jeho videa a z nich se dozvím vlastně, co je novýho, co se děje. Takže já už jsem se tě na to ptal, takže ty pak přiletíš třeba domů a v klidu si ty videa stříháš doma? Nebo většinou, no, většinou se ty videa snažím vydat třeba tak do týdne, aby to bylo pro lidi ještě fresh, aby byli zaujatý v tom, aby je zajímalo to, že jsem akorát někde byl. A jak moc kombinuješ tu míru toho, jak je to pro tebe takový, jako, teď nechci říkat deníček, jo, z těch cest, ale jak moc je to jakoby pro tebe vzpomínka, jak moc je to, co prostě chceš, aby bylo vidět, vracím se k tomu bazénu. Ten bazén, no, ten byl fajn. A ten byl krutej. Asi tak 50-50, ono to jde ruku v ruce. Protože většinou i to, na co já chci nejvíc vzpomínat, je pro lidi ten nejzajímavější obsah. Bavíme se o cestování. Co pro tebe bylo jako ten nejhorší zážitek z cest? Nejhorší? Ty jo. Nejhorší zážitek, jako ono je... Hodně zajímavých věcí se mi stalo. OK, ale nějaká taková ta chvíle, kdy si říkáš, tyjo, tak tohle už fakt jako nechci zažít. Tohle bylo, nevím, ať už to byla jednorázová záležitost, nebo třeba nějaký úplně prokletej, já nevím, třídenní pobyt, jako někde. Jako určitě to nebylo vždycky jenom party a bazén. No to asi ne, no. A když se tak zamyslím, tak možná, že se mi stalo i něco horšího, krát si to nepamatuju, ale jedna z těch nejhorších věcí byla asi, když jsem se ztratil v Iránu. My jsme byli s kamarádama v Iránu a vlastně šli jsme si projít město, jedno město tam, ono jich tam hodně takových obrovských měst, jmenovalo se Shiraz. A já jsem se vlastně odkoukul, šel jsem si něco koupit a nějak jsme se oddělili a nemohli jsme se navzájem najít. A mně se vybil mobil a nepamatoval jsem si, jak se jmenuje hotel a neměl jsem ani vizitku, ani nic. A jsme u toho. Měl jsem sebou jenom foťák, no přesně to, o čem jsme se bavili. Tak jsem si řekl, OK, jako je to blbý, ještě jsem na chvilku zkoušel na kluky čekat, ale oni někam zmizeli. Tak jsem si řekl, že se zkusím jako vydat zpátky cestou, kterou jsme šli. Samozřejmě jsem potom zjistil, že jsem šel úplně na opačnou stranu total. Šel jsem třeba hodinu po tom městě a vlastně už byla tma, vůbec jsem nevěděl, kde jsem. Tak jsem se tam tak sednul na obrubník a tak jako jsem přemýšlel, jako, jak bych to vymyslel, jak bych si s tímhle poradil. Občas tam za mnou někdo přišel, oni ty Iránci jsou strašně přátelský, že se s tebou chtějí furt povídat a furt mě někdo zval k sobě domů jako na čaj a takovéhle věci. A jak jsem tam tak přemýšlel, tak jsem si začal jen tak z nudy procházet fotky a videa ve foťáku a zjistil jsem, že vlastně na jednom videu, který jsem točil před hotelem, je sice hodně rozmazaně, ale je tam vidět kus nápisu hotelu, třeba poslední tři písmenka. Takže jsem to ukázal taxikáři, on říkal jo, to vím, kde je a hodil mě na hotel. A byl jsem fakt daleko, jsem třeba půl hodiny od hotelu, ani nevím, jak jsem se tam dostal. No. To je stará taxikářská škola, dneska už jako zadáš adresuješ podle navigace, ten už mě netušil. Jako. To jsem měl docela štěstí. I když vlastně jo, napsal by jméno hotelu do navigace, to by možná šlo. No, asi, těžko říct. Wow. Ale jinak přátelská atmosféra, Irán. Jo, super. Tam co jako... vůbec, víš, jaký ty někdy mají Češi hrozně jako předsudky, že v těchto zemích to je nebezpečný, jak ty se na tohle díváš? Jak se říkám, že se sám nebál, když si letěl do Iránu.
Jak se říká, na každém šprochu pravdy trochu. Člověk se tam podle mě musí dávat v tom Iránu. Lidi jsou tam super. Tam hlavně ten režim, který tam je, spousta lidí s ním nesouhlasí, ale nemají bohužel na výběr. Ale člověk se tam musí trošku dávat pozor na to třeba, o čem se s lidma baví, protože nikdy neví, jestli by ho třeba za nějaký jeho názory, západní názory, nenapráskal na policii a třeba by z toho nebyl nějaký problém, takže na tohle třeba se tam musí člověk dávat trošku pozor. A jako přece jen je to Irán, no. Člověk si musí vybrat dobrou dobu, kdy tam jet, kdy tam třeba nejsou žádný politický problémy a tak, no. No tak jo, hele, naše povídání se blíží ke konci a mám tady teďka pro tebe něco, my tomu budeme říkat blesková zpovědnice. Pravidla jsou takový, že já vystřelím nějakou zemi, kterou si navštívil, doufám, že jsem se nesplet, a zkus mi právě bleskově zodpovědět něco, co tě napadne, když řeknu tu zemi. Prostě první věc, kterou mi ta země evakuje, jo? Teď já se ještě pokusím vybrat něco, co si nám už tady neřek, protože ty si nám už tady vyjmenoval spoustu zemí. Snad neplácnu nějakou hloupost. Může to být cokoliv, já nevím, jako jídlo, chuť, fotka, nevím, cokoliv tě napadne, jo? Tak jdeme na to. Ready? Jdeme na to. Francie. Bageta. Možná se tě s tím jídlem zavět. JAR. A hory. A se čekal bazen. Tibet. Taky hory. Spojený státy americký. LA. Dubaj. Hotel. Wow. Takový ten hotel, který vypadá jak jachta. Se mi první vybavil. Ty bacha, drsná otázka. Chorvatsko. Kamenitá pláž. Jsem říkal rodiče. Brazílie. Ježíš. A kokos. Kokos. Španělsko. Barcelona. Británie. Tower Bridge. Maďarsko. Nikdy jsem nebyl. Špatná příklad. Ale spousta lidí se to myslí. Nejseš první, kdo se mě na to ptá, jak se mi líbilo v Maďarsku. Vlastně nějaká chyba lávky. Nebo si někdo za mě vydává a předstírá, že jsem byl v Maďarsku. Těžko říct. Tak se tam těš. Až tam pojedu, tak ti řeknu, co mi to evakuje. A ještě bližší, Slovensko. Tatry. Takže hory tě baví. Jo, hory mě baví. Hory si nám řekl třikrát. Mám i vytetovaný hory. Vidíš to, ani teď jak sám sebe slyším, máš tak i to asi pravda. Máš i vlogu na svý mikině? Jo, vidíš to, no, mám na svý mikině. Ty hory jsou pro mě, ani nevím, proč mě tak přitahují. Ale mám je rád. Ty už jsi nám zmínil, že by si se chtěl podívat do Jižní Ameriky, ale co je tvůj nějaký třeba i dlouhodobý cestovatelský sen, až to všechno půjde? Chci objet svět na kole. Fakt? To bych rád, no, takže to je třeba pár let, 3-4 roky podle mě by to mohlo trvat. Wow. Ale už je spousta lidí i z Česka, kteří to podnikli a vypadá to jako fakt super dobrodružství a myslím si, že dokud nemám rodinu, dokud jsem svobodný a dokud jako můžu, tak bych to měl probnout. To je skvělý, na to se těšíme. Je nutný se na takovou cestu připravovat? Těžko říct, jako. Podle mě třeba na tu Santiago, cestu do Santiago jsem se taky nějak nepřipravoval, nějak se to zvládlo, takže podle mě hlavní je prostě vyrazit a člověk se naučí ty hlavní věci po cestě. To je můj přístup. To jo. Držím palce. Děkuju. Ať to dopadne, ať se ti splní všechno. Děkuju. Ať to tvoje posluchače, tvoje diváky, tvoje followery, ať tě to všechny baví. Děkuju. Tak jo, děkuju moc, Martine. Taky moc děkuju. Tohle byl první díl podcastu On Off by Samsung a já se budu těšit, že nás budete za 14 dnů zase poslouchat nebo se na nás dívat na YouTube. Najdete tenhle podcast ve všech svých oblíbených podcastových apkách, kdybyste do té doby nemohli vydržet, a já věřím, že jo, tak se podívejte nebo si poslechněte slovenskou verzi, kterou moderuje Saifa a má tam taky spoustu zajímavých hostí. Za 14 dnů tady bude Pavla Klimešová, což je producentka skvělého filmu, který se jmenuje V síti. Tak za 14 dnů s náma buďte on a budu se na vás moc těšit. Mějte se, ahoj.